Krásný večer. České Budějovice, město České Budějovice se rozhodly pro takovou utopistickou vizi, a to kandidovat na Evropské hlavní město kultury v roce 2028. A vybrali si k tomu nás dva, abychom se o to pokusili, což si nejsem jistý, že je úplně šťastná volba. A k tomu, jestli to stalo, tak my budeme potřebovat vás všechny ostatní, proto bych vás teď poprosil, abyste na pár okamžiků zavřeli oči a představili si, co pro vás kultura znamená. My vás vidíme. Tak, a já bych vás poprosil, abyste oči otevřeli a každý z vás si pravděpodobně pod tím představil něco jiného. Někdo si představil koncert, někdo si představil, jak je na divadelním představením, nebo někdo na pečakuče, jak pije pivo. A ani odborníci se neshodnou na tom, na jedné definici kultury. A už vlastně od vzniku moderního člověka se díky kultuře lidé organizovali, já si jenom vyměním mikrofon, se lidé organizovali, žili spolu a tvořili. Už před 40 tisíci lety vznikl první obraz, na kterém člověk snažil zaznamenat, co vidí a co zažívá. A staré národy díky kultuře byly schopné se organizovat, byly schopné naplňovat společné cíle, budovat majestátní stavby, protože společně věděli, čeho chtějí dosáhnout a proč. Kultura nás totiž dělá tím, čím jsme, a společně s místem definuje národy a díky tomu jsme všichni unikátní. Všichni unikátní. I my tady na tom pódiu. Tak. Kultura také definuje, já to zvládnu sám. Kultura také definuje, jak trávíme svůj volný čas, jak spolu komunikujeme, jak se k sobě chováme a co je pro nás důležité. A vlastně nedílnou součástí kultury jsou je i umění, vizuálno. Protože pro nás všechny je velmi důležité se pohybovat v prostředí, které se nám líbí, ve kterém jsme spokojeni, ale které i všichni společně spolu utváříme a tvoříme. V rámci toho se sdružujeme do komunit, které vlastně pomáhají definovat, kým jsme a naše vlastní identity. A je vlastně jedno, jestli máme rádi hokej, jestli rádi chodíme na pečakuču, nebo jestli děláme budějovický majáles, protože celý náš tým vlastně se potkal poprvé před 10-15 lety v budějovickém majálesu, kdy jsme spolu jako středoškolský studenti snažili vytvořit městský festival, který vlastně funguje doteď. Ale klidně můžou lidi i jenom spolu skejtovat. Ale to vlastně vytváří nás, každého jednoho z nás, to, v jakých komunitách se pohybujeme, co nás utváří a co je pro nás důležité. A na tom se vždycky shodneme a je to důležitý pro náš život. Tak. Jsiš napřed. Tak se vydechni. Co bude následovat po téhle fotce? A hrkání. A tradice. Jsou důležitou součástí našich životů. Je to něco, co jsme si vzali od našich předků a co považujeme za důležité a k čemu se vracíme v našich životech. A o tom je taky Evropské hlavní město kultury. Podívat se, co je unikátní pro každý region a co můžeme my vlastně té Evropě nabídnout, na co se můžeme společně podívat. Ale kultura je také o vnitřním poznání každého z nás. Pomáhá nám pochopit naše vlastní myšlenky, pocity, ale také pochopit, proč jiné názory jsou takové, jaké jsou. Pochopit se navzájem, pochopit jiné kultury a navzájem se respektovat, protože v dnešním světě, protože byla tady skvělá přednáška před námi, je důležité respektovat každého z nás, protože to nás utváří a umožňuje nám to se dívat na věci z různých úhlů pohledu. Všichni určitě znáte, když tady byla zakrytá kašna na náměstí a jaké obrovské diskuze to vyvolalo, i když to bylo velmi oceňované v zahraničí.
a díky kultuře právě se musíme nebo učíme pochopit jiný pohled na svět a jiné názory. A díky architektuře vlastně utváříme svoje okolí, utváříme prostor, ve kterém společně žijeme, utváříme ten veřejný prostor a je odrazem kultury každého jednoho národa, každého jednoho města. A naše město je na vodě. A tak vnímáme kulturu my, vnímáme ji ne jako levnější lístky do divadla nebo více koncertů na náměstí, ale vnímáme ji jako způsob života, vnímáme ji jako to, jak trávíme svůj volný čas, co v něm děláme a co je pro nás důležité. A tak vlastně přistupujeme i k přípravě kandidatury na Evropské hlavní město kultury. Cíle Evropského hlavního města kultury není právě levnější lístky do divadla, kteří by si všichni přáli, ale je to oslava unikátnosti každého jednoho regionu, který v Evropě je. Je to impuls pro město posunout se dopředu, budovat svůj image a identitu na svých silných stránkách a tu ukazovat celému světu, ale také je to oslava evropských hodnot. A to, co všechno kloubí v tom jednom projektu. My v tom roce 2028 kandidujeme proti městům z České republiky a těmi jsou Brno, Liberec a Broumov. A já bych vás teď všechny na závěr poprosil, abyste zavřeli oči a představili si, jak by mohly Budějice v roce 2028 vypadat. Tak všechno.